Tak jo, tady už jsem se začíná GTA San Andreas. Já jsem minule udělal stejně takový mise a to znamená jenom jedno. Mám maximální možný zdraví. A musím říct, že v tom Angel Pine je to opravdu easy. Hlavně to rychlý. No, co pa easy, že jo? Uděláte to jednoduše i v tom Los Santos, ale je to tam na dlouho, to vozit ty lidi přes to město. Ale tady mi někdo volá, takže se dáme rovnou na první misi, která se mi tady odblokne. Carl, you alright, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of, I don't know, Whetstone or whatever that is. I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's to fucked up with prdil. Your mother, is it? You be careful and look after Kendall. Don't worry about me, man. Takhle vystrnaní ženskou skolo. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillymore in Red County. You won't miss them. Hele, tam ho sebrali policajti. Ty vole, škoda, jsem to celý nesledoval. A ona si teďka vezme to kolo, ne zpátky. O co? Počkej, ty vole. No ty vole, GTAčko s příběhem. To je boží. No ale koukám, že to pěkná blbka, ty ani na to neumí jezdit. No tak na to se rade radši pěšky, no tak. And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga. I know, you alright? Hell nah. You gotta do something, man. I'm trying, man, I just gotta make sure Kendall's safe first. Alright, man, I gotta go. Don't worry, bruh, I ain't gonna leave you in there. Tak to byl docela pěkný začátek. No a teď se teda dáme tamhle. Na misi označenou otazníkem, což je prostě trut. Je to on, ne? Nebo ne? Ne, počkej, to není trut. Je to Katalína, ne? Jestli se ne Katalína. Jo, je to Katalína vlastně. Akože tam bude nejrychlejší cesta, tyvo, to bude asi stejně nejlepší po té dálnici. Kurva. Ty motorky nejsou moc bezpečný. Zvláštně na dálnici. Takže v té vysoké rychlosti, jak to vidím, že se proti PC verzi i liší docela ten motion blur, je to takový jiný tady konzolový verzi. Vrně, proč ta Katalína musí být tak daleko, ta její první spouštěcí mise, ona pak ten bod, odkud se ty mise spouští, je blíž, ne, jestli se nepletu, ale zrovna ta první mise se začíná někde tadyhle v tom Vidlákově, co to je, Montgomery, nebo je celkem jedno, ale kudy pojedu, nebo je výhodnější asi sjet. Jako první udělám ten tanker commander, protože se s tím chci nějak mrcasit. Já vím, že jsou tam pak třeba i jiný dialogy, když to děláte úplně jinak ty mise, ale... Kdo by tam vyzvedával Katalínu a pak šel dělat třeba banku?
to by nějak úplně nedávalo smysl. Jedu dobře, jo. A na tom PlayStationu je totiž jedna taková docela zase nevýhoda. Ono se musí načítat i ta mapa, jo. Takže vy, když se chcete podívat na mapu, já vám to ukážu, jo. Tak ji musíte potvrdit, ale mé please wait, jo. To je neskutečný, jak prostě museli šetřit do paměti. Se vsadím, že z toho DVDčka se to načítalo ještě díl, ne? Zmáčkli jste mapu, očekali jste třeba, já nevím, 5 sekund. Ono se to zdá jako nic, jo, když se prostě chcete koukat často na mapu, tak to pak nasere. Tak, Catalino, jdeme na to. I'm looking for a friend of mine's cousin, come on, Mexican bitch, guy. He ain't here. Jew? But Cesar said you was a real man. Crazy. Lady, bitch. I'm a God-fearing, peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. Where's your car? Where's yours? Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh, my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. So, what's your name? Where we going? My name is Catalina, and we're gonna take this county for every sinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palo Alto Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up. Yeah, like Dillimore, to je. You're the driver, you dumb pig. You choose. No, tak jdeme sem. Hand over the tankings or I blow your fucking balls off! This is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricon. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Tak, jak se to bude kontrolovat na ovladači tohle. Teď tam takhle odsouhat. No, to je pár dobře. I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Try! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo. Daj to, daj to. It ain't worth it. To je asi ta kamera takhle debilní, ne, v tom defaultu. Ale naštěstí je to ty jedny páčce, že se to dá docela slušně ovládat. To je dobré. To se mi docela líbí. Hlavně odpojíte náklad a pohoda. Ale v některých věcech ten ovladač je výhodnější, ale v některých ne. Jako naježdění autem a ovládání té kamery je to v pohodě. Ale prostě střílet na tom nechcete. Když už tak chod s tím přitepleným autoaimem, no. Což je jediná možnost tak udělat to na té konzoli takový jednodušší, ale pak na stejně, když je tam ten nějaká část, kde musíte mířit ručo, no. Nebo je takový vystřízlivění z toho, jak se ta konzole ovládá dobře. Tak to bylo easy peasy. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash. Nice not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. No, určitě ty mise dělat nebudu. Úplná zbytečnost. Jaký auto by to chtělo? Jaká tetička, ty vole. Hmm,
čím tam pojedeme. Jo, já vlastně jenom... Jasně, já si musím se počkat na telefon. Až mi někdo zavolá. Yeah. Carl. Who is this? You know me. This is the truth. No, I don't. Perfection. They said you were a moron. Who? Okay, you can drop the act now, kid. You the police? No, we have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Aw, man, Tenpenny. I should have known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. Takže návrat do Angel Pineu. OK. Ah, sakra. Vede to přes Angel Pine? No úplně ne, ale zkrátím si tu cestu, ale lepší než jet po dálnici. Tohle auto na kolích jezdí poměrně dobře, takový typický plzeňský vehikl na ty naše silnice. A je pravda, že už dlouho se nečet o tom, že by někdo skončil v kolejišti. Měli by to lidi dohnat. Tak jsem v prdeli, jo, dej to, jo. Kejrus prostě k tomu venkovu sedne. Normálně ho neposlouchám ve městě, ale to je o tom Vidlákově. Tak je tady ten medical center, ne? Tak se mi líbí, jak je vedle toho hned tady ten pohřebák. To je bomba. On tam je to jako kostel, že jo? Je to taky vtipný, no. Já jsem jako první totiž viděl ten pohřebák a pak teprve jsem viděl tu sanitku. To mají swimming pool, no ty krávo. Body Harvest, to je skvělá mise. Hello? Hello, somebody in here? In here. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Is this undercover training? Oh no, you must be. Já se vsadím, že tady se bude muset ručně mířit s tou jistou puškou. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest. We and you are gonna deliver it for us. Hey man, you losing it. You hallucinating this shit. What? Oh. Yo, Truth, come here, man. Welcome, friend. Sup? Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. It's gonna ruin that asshole's career. Ah, bullshit. Dudes, you want mushrooms, you lose? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit.
Yo, Carl. Pay the man. Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me, huh? What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What, I'm working for you now? I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean, survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. Tak co si na to vezmu? Hele, osvědčil se mi ten terénák. Tak si s ním dojedeme pro Harvester. Mně se líbí, jak se to na té konzolové verzi vykresluje, takže nejdřív jede motorka, pak to tam teprve doskočí ten paňáca. To bylo i v tom Liberty City a Vice City Stories úplně to samé. A nebo to nejdřív vykreslí zbraň a pak teprve postavu, takže vidíte běžící samopal a pak teprve pár metrů potom se vykreslí i zbytek. Jo, to jsou ty konzolové kompromisy, kdy musíte šetřit každý polygon, každou texturu, aby se to do té zastraně malé paměti vešlo. Na PCčku, no, máte sračku komp, tak si prostě stáhnete detaily, že jo? Je to vaše volba. Koupíte si víc paměti, lepší grafiku a procesor, která dá na maximum. Je, počkat, já tady muset... Já musím někudy jindy i tudy nahoru, co? To vezmu radši po té cestě teda. Tady vole, to je kára tohle, hele. To dá, dá to, ty jo. Doufám. Třeba takový Washington, ten by to nevyjel. Ne, že by ta fyzika tady byla nějaká dokonalá, ale jako ty auta tady uměly být dobře. Nejhorší fyzika byla v tom GTA 3, tam ty auta plavaly, bylo to fakt hrozné. A tady už je to udělan fakt dobře. Tak, a jak na to tady? Rašnout to, anebo postupně? To je otázka. To rašnu, já to mé rašnu, hele. To bude nejlepší. Já si tady budu srát. Oho. To jsem úplně si nepočítal takhle. Jsou nějaký akční hoší. Aha. Aha, aha. Tak hurá na pole a rychle to tady vyčistit od těch zmrdů. Tak to je ten Harvester, ty vole. Nějak. Tam ho opustí? To jsi udělal chybu, blbečku. To jsi udělal velkou chybu. Já doufám, že to nezničí. Ne, tady vlastně můžu tohle převálcovat, ne? Jo. No to se to jmenuje Bloody Harvest, jo. Bych to tady vyčistil tím Harvesterem. Tak, pojďte šulní. Hehehehehehe.
You hit me. Čekej. Ať mi to jede. A tenhle blbec na tom... Teď kapotě může teďka ohrožovat moment. Toho sejmu. Tomu dám. Co pro to? Pojď. A je to. Čistá práce. Jo, ještě to nepřevrátit taky, to je pravda. To je to, co se ta kráva snaží, tyjo. Ten kombajn je prostě můj. Další easy peasy mise. Man, you brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop to do is ready. Just make sure you get that cash. Jo, vlastně, než to bude ready, tak si užijeme Katalínu. Hey! Carl, it's Caesar. What's up? Bad stinky shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The Varios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendall's too. What happened? Hey, there's a spoon, yo. Respect, honor, they don't mean Jack and Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh? Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendall a trailer, and I'll meet you there. Okay. Well, I just got some shit to take care of, and, No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. Fucking idiots. Ty vole, respekt plus, já ukradnu ten. Kombajn, ty vole, mám za to mlo. Tak, jedeme do Cezarem. Ale chtěl by toho sejde toho vestu, no ještě, že tu máme to ammunition. Já myslím, že z 99 000 na kontě. Si můžu dovolit navštěvovat ty ammunitiony. Oni tady na tom venkově jsou ty vesty, ale... Proč se s tím srát, že jo? Chce si dokoupím aspoň ten... ...tady nějakou munici od toho samopalu. No na té konzolové verzi člověk plývá ty munici víc prostě, jak zjišťuju. Na tom písíčku tu dáváte vždycky rány na první dobrou a tady... ...prostě spousta kulit padá vedle. Tohle je hrozné auto. Dejte sem nějakou tu motorku. No, aha, kamion. Hele, počkej, tohle je dobrý. No, mi stačí. Jak Los Santos, ty vole, tady je Rose, ne? Tak, ammunition, dejte mi sem nějakou vestu. Ať vydržím víc. Pečka ty řešit nebudu. Těch mám dost a ještě munici teda doplnit. Armor. Have fun. The anti-tank missile. You don't need to clean the deer when he's already been minced. If the cops ask, you didn't get it here, okay? No, to stačí. The wars are coming, you hear? Go to him that lives in the river, let him go to swim.
Tak, Cezare, co jsi vymyslel? Počkej, to se odhledáš. Hey, Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking grocery brother Smoke and those chota pigs Ted Benny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man. No, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Ye. Come on, CJ, how you think he got that new house, huh? Just let that Grow for Life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week, Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Od teďka to budou takový blbý telefonáty, že každou středu a sobotu bude volat, ne? Že převáží ty blbosti, jo. No sláva, Katalína. No, if you just let me... Silence! Get up here! We've got places to rob! Look, I'm in the middle of some shit, right? By se hodila. Keep quiet, you won't get beat up over no fire. Kurně, je to až tam vzadu zase. Ty vole, no tak to jdeme zase po té dálnici. Tyjo, Radio X, to tady dlouho nebylo. Jak se na to s časem, že bych zvládnul všechny mise pro tu Katalínu teďka, ještě? Teoreticky jo, prakticky podle toho, jak se mu bude dařit, ale... Jako, tohle GTAčko mi jde docela dobře, bych řekl. Není to nic perfektního, ale... Trošku mi štve ten freehook, že on sice funguje, a když zmáčkáte auto aim, tak se to stejně řídí podle polohy postavy, jo. To je dost divný. To je doufám věc, kterou se v těch dalších GTAčkách už taky vychytali. Ale další GTAčka už hrát nebudu. Za prvý, jsou na jiný konzole. A jediný emulátor, který jakž takž dobře funguje, Xenia, neboli Xboxovej. A jako GTA 4 by se dala dát, jo, ale ona zlobí, takže... To si zase radši zahraju někde na PCčku, i když... Kdo ví. Byla by to taky zajímavá challenge. Zvážíš tam zase úplně jiný od toho ovládání, protože to je za prvý Xbox, takže automaticky se počítá s tím plynem a brzdou na trošku jiných místech. Popřemýšlím o tom. Sledovanost těch GTAček je docela OK. Mně to dobře lajkujete, to si mi líbí, tam ty GTA 3 nebo i Vice City jsem viděl snad epizodu, která měla 12, 13 lajků, jo, to je dost dobrý. To by možná stálo za to, zkusit nějak stabilně rozchodit tu GTA 4, ale jak říkám, tak Xenia, to je... Není to tak stabilně jako tohleto PCSX, protože přece emulovat to na ten PlayStation 2 asi bylo jednodušší, než
než Xbox, který sice má počítačový hardware skoro, ale ta grafická karta v podstatě neexistuje. V PC podání. To není ani Direct 9, ani Direct 10 grafika, to je takovej myšmaš. Mělo to tu XRAM, která v PCčku taky neexistuje. Takže tam se to prostě musí nějak zvlášť emulovat a kdo ví, jak to funguje, ale jako Saints Row jsem na tom dohrál v pohodě. To ku podivu bylo stabilní, na to, jak je to neznámá hra, mi to až překvapilo. Budu jako, když se dostanu k té Katalině, je to zarostlý, ty vole. To se mi líbí, že ten PlayStation ku podivu zvládá tu vegetaci. Bych čekal, že to bude mít vysoký nárok i na polygony, ale vole. Jako filary ten je v pohodě, to zvládl PlayStation levou zadní, jo, ale vidíte to, jak je zarostlý to, co nějaký polygony dává, ne? Každopádně Catalina Here. First base. Tak teď jde o to, co si vyberem. Hey, Catalina, baby! It's me, Carl Johnson! No, vezmu hey, se to, co je nejblíž. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see nothing. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Catalina je v píči. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now, where is this stupid bitch? Here, cabrón. Who's the bitch now, eh? Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby. What was that? You so right. Please forgive me, baby. Just don't fucking shoot me, please. Do you think you're sorry? Huh? How'd you going to prove you're sorry? Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby. Keep talking. Yeah. Yeah, and I'll take you to rob banks and shit. Oh? And, you know, I'll let you kill anyone you want to kill. Mm-hmm. I'm gonna treat you right, baby. Shit, just, come on, just please don't shoot Carl, me. I think I love you. Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that, You wanna go rob some shit, baby? Mm-hmm. Hey, what we got left? Are you stupid? Did you forget already? The bank in Palomino Creek. The liquor store in Blueberry. Jo, na likérku se vyplatí vzít si tuhletu motorku. No crazy psycho shit, baby. Ta likérku, prostě prdejnu chlastu. I feel like healing all the men I meet. Oh, baby. Don't worry. I make an exception for some of the men in my life. That's right, Pastor! Ja, měli bychom si tam dát to na nějaký roast, jo, když jsme na venkově, kurňa. Ale ne, ono bude pršet, v tomhle počasí to není úplně ideální dělat v tuto misi. A zase, když mám tu krosku, to bude v pohodě, doufám. You mean like the last place? Who are these cowboy assholes? Hang back a while, see what's what. We got the cash, let's get out of here! Those maricón bastards have our money! That's my money! Please, stupid motherfucker! Carl, you drive, I'll shoot! Ne, tohle nedrivuju. Come on, move your fucking butt! Tady máme lepší. Doplň prostředek, ty krávo. Tohle se totiž na rozdíl od té skurvený čtyřkolky dá řídit, jo.
Tak a střílej. Bych mohl já, co? Ne, nemůžu. Co? Ne, nemůžu, dobrý. Ty nemůžeš, že se trefuju vůbec. Ty buď střílím já nebo ona, aha. Hehe, tak to je dobrý. To je ten pick-up sound. Ten Rockstar snad nezmínil ani v těch next-gen verzích, ne? Ale dobrý, musím prostě nechat střílet Katalínu. Střílej kurva už. Jako Big Smoke, ten se trefuje líp. Sláva. Jako na tom dešti, vlastně na té krosce není skoro poznat žádný rozdíl, když jdete... No, bych to možná zakřik asi. A neklouž je to tak jako třeba jiný dopravní prostředky tady. Kde to zase je? Tadyhle někde, ne už. Já jsem zvyklý na tu vyšší vykreslovací vzdálenost, takže tu lokaci tý... Tady toho jejího savehouse už poznám podle toho, jak se vykreslují, který strom je. A tady se všechno vykresluje těsně před hráčem, takže jako vlastně nepoznám, kde jsem pořádně. Tak, teď si dáme tu sáskovou kancelář. A možná stihneme i tu banku. Tím bude Katalína hotová. Pak tam budou i ty blbý závody vlastně, co? Nesekne se to, doufám. No a jdeme na další. Hey Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go. In here, mi amor. Alright, come on, let's go. You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it. Alright, I'm coming. Look, baby, I really need that paper. Oh my God! What in hell's name is that? This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass. Please, no. You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores. No, baby, please. I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow! Hey! Ooh! Ah! Ow! Damn! Oh, shit! Yes! Faster! Harder! Deeper! Oh, yes! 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 Maybe we can go out and rob now? How was it? Different. I knew you would like it. Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper. I'm starting to get really bored of you. I just need the money. And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay? No, I didn't say that. Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot.
Já mi smysl ta motorka, ty vole. No nic, no. Hodila by se do holtí. Holtí už mi nebudu, no. Sweetheart, I got in some real, real deep shit. Okay, maybe today we can. You want to rob a betting shop? Yeah, you know man enough? Here, Carl. Satchel charges? Where the hell did you get them? No bomba. Tak jdeme na to. You stupid bitch. I warned you, you stupid bitch. Stupid fucking bitch. Now I kill you. Eat my shit. Ah, jak to tady funguje, jenom to takhle přepnu, ne? Stop playing with your balls and hurry up. Go, get in there and open the safe. Tak, na safe se dávají dvě bomby, jestli se nepletu a... Pohoda. Okay, I got it. About fucking time. You're a fucking slut. Whatever, let's roll. Get in that fucking car. Čekejte, se zdrhá fok, jo, to v té bance je to vlastně na motorce. Čekej, já musím do pen spray, jo. Co to je za blbost, jo? Tady. Ty vole, ne. Pálek, vole. A čítám. To nebudu znovu tam chodit, že jo. Here, Carl. Satchel charges. Where the hell did you get them? Hele, neutopil to náhodou jednou podobně? Kyborg? Open the back room door. Já jsem se mu za to kdysi smál. Nic, teďka nehraju žádnou challenge, navíc to hraju na konzoli, pořád musím brát v úvahu to, že mám v ruce páčku, oč. Já nevím, co se stalo. Viděli jste to? Já jsem hodil tu nálož. Whatever, let's roll. Get in that fucking car. Já to ještě přemůžu odpálit, ale... Ale co jsem udělal, to vůbec netuším, ale... Radši to odpalovat nebudu, ty vole, abych tu misi ještě nefejlnul. Tady je moc vysoká ta tráva, ne, tyjo, to vůbec není vidět přes to. Tak, a kde je ten pain spray? Ale je rychlý, ale moc nevydrží, takže bych to neměl úplně rozhodat. Ach jo. Kde to je ten pain spray, sakra už? A tady, super. Ta kráva bude střílet, furt. Snad možný. Tak nám ta hledanost nezmizí, bych řekl. Take me home, Carl. Okay, look, but we gotta talk about something. What? What do I have to say to you? You're a great girl and all, but you gotta calm down. I know some cold-blooded cats wouldn't act like you. Oh, you get given a lioness and you want a pussycat with? No, I just want... Do you know why I act like this? No. I love Carl. A woman's heart is a tempestuous place. And
You will break my heart. Sometimes I want to kill us both. Please, don't do that. Just relax a little. I'm gonna smash you up. Ale jo, takhle, to bylo dobrý, až na ten fail, ale fakt já mám taky normálně pocit, že úplně stejně to postral Kyborg vyprve. Nevím, jestli přijde Challenger při tom svým hraní, ale jsme vyžduný návody, ale že se to může stát. Na konzoli určitě. Tady se totiž teďka všechno může hodit na konzoli, že? Já to dohrál docela dobře tu challenge, takže i když udělám sebevětší pičovinu, cokoliv posedu, vždycky můžu říct, může za to páčkovat. Což je pravda. To impress me, Carl Johnson. Here's your gut, big man. Tak dále mi Katarunu, jdeme na to poslední. Což je banka, tyjo. No někde by to chtělo to. A teď ty můžu odpálit, jo? Tak jdeme na tu poslední misi. Hey, what's happening? Why you so cheery? You thought I was one of your cheap whores? Baby, you gotta chill the fuck out and... I chill out when you get here. You better hope I don't make testicle kebabs when you arrive. Look, this ain't no... No more talk! Get your ass up here, now! Tyve, to je kráva. Asshole! Damn, what I do now? Do all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. Do all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you! Baby, I'm sorry. I gave to you as a woman. No, no more. From now on, we just business partners, okay? Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart. I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you. Move! No, hlavně zabije Claude, že jo? I feel good today, like a woman reborn. Cool, maybe you won't go berserk, huh? Oh, I go berserk, but not until I really need it. Oh, well that's a relief to hear. Perhaps this time no cowboy motherfuckers will get in our way. To spam the radio to tomu, je to. Come on, drive. What's wrong? Nothing, I just hate men. Well, give me a break. Here's your break. No to jsme si všimli, že nesnáší muže. Well, that's one way of looking at každým vyjebal. Now, try to be a man this time. Drive, lover. To be fast and totally ruthless. Not fucking about like in the betting shop. What? If you hadn't started busting things, would have been sweet. They had to die because you were slow and stupid. Like a big fat brat that eats chocolates while his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread. What? Where'd that come from? Enough! I'm not speaking to you anymore. Mamas, don't let your babies grow up to be cowboys. Ne, tenhle je muniční, tak moment. Já si koupím přece jen tu vestu. Než se na to vrhnem. Hele, mne vedle toho i pizzerka. Tak tady si můžu zásobit, hele. A kde pat to máte? I can meet all your home defense needs. Jeden armor. Works well in a crowded area. Když už tady jsem, tak jedno SMGčko. Take it, hold it, love it. The revolution is coming. Get out of my way. Ještě jednu pizzu si dáme. Just pick something. Enjoy, sir. Jeden dílek nestačí, dva taky ne. Here you go, enjoy.
A kde je ta dívka? Desná věc. Crowd control, so don't take any shit. Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker. Hand over every last dollar, now, bitch. I'm going to. Yo, já jsem tady vlastně fasoval zase brkovnici. All right, you heard the lady. No heroic shit. You want some lead in you? Oh shit! Shit! I give you one simple job, idiota. Attention all units. Some psychos are robbing the bank at Palomino Creek. Shit! I just bought another donut. Don't criminals have any consideration? We can collect that bribe later. Might as well go and take a look. Donuty a úpadky, typický americký policajt. We know you're in there. The game's up. Come on out. Come out. Real peaceable like. Jo, to oni míří automaticky, tak to je bomba. Já myslím, že to budu muset ručním aimem, ale to můžu já taky. A je ten poslední tadyhle. No, ty dveře mají teda hezkou texturu. O, jako... Míř, ty vole. Thought you might try the back way. We were waiting for you. Come on, somebody! Give up! You're surrounded! Brkovice je prostě úplně k hovnu. SMGčkem, tyjo, to postřílím, tyjo, jak Rambo. Nebo spíš Terminator, že jo, to. Nebyl 100% Real Woman, hned se vyseká v první křižovatce. No vidá, unikátní bonus. Tady někde hvězda, ne? By mohla být. Hledanost. A jo, přesně. Jedem. Take me home now, big man. How we do? Is that all you care about? Money? No, but I really need to pay for it. You bully. You make my skin crawl. Well, I ain't crazy about you either. That's just it. How little you know. Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet. Come on, Carl, move it! Tak, a tohle bylo poslední mise pro tuhle krávu. Thanks. One day, Carl Johnson, do you realize? She truly loved me, and your heart will. Že to byla asi poslední mise dneška. Ještě se přesuneme do San Fiera. Nebo tam budou ještě ty závody vlastně, co? Ale to stejně, to asi bude už v jedné epizodě úplně v pohodě. Takže příště nás čeká San Fiero a zajímavější mise. Tak zatím čau.